k Pitkovičkám je název jedné malé autobusové zastávky, dle názvu mířící k Pitkovičkám. Vedle toho existuje v rámci Uhříněvsi městská část Pitkovice. Takto zvaný správní celek vznikl v roce 1921 spojením Pitkovic a Pitkoviček. Teď ale stojíme na ulici k dálnici, která spojuje Pitkovice, konkrétně část zvanou Nové Pitkovice, s Uhříněvsí. Pitkovičky jsou naopak na opačné straně obydleného území Pitkovic a dostaneme se tam po silnici s ostrým úhlem skrz celé Pitkovice. Jedinou alternativou je ještě tato polní cesta, která vede k Pitkovičkám, jen se nijak nejmenuje. Chápu tedy správně, že je zastávka nazvána po pěšině beze jména? To moc logiku nedává. Možná by bylo názornější ji nazvat k Pitkovicím. Těchto asi 30 domů podél ulice k dálnici totiž patří k Uhříněvsi a přestože jsme ve spíše motoristické oblasti, nedá se říct, že by zde nikdo nevystupoval. Zajímavý může být i směr, kam autobus jezdí. Linka 232, která bude brzy nahrazena linkou 213, končí na nádraží Uhříněves, kde navazuje na vlaky S9. Druhým směrem projíždí Pitkovice a Křeslice a končí na Hájích. Spojení do centra Prahy je tedy na obě strany stejně rychlé, akorát přes Uhříněves příjemnější, protože kdo by nechtěl jezdit vlakem. Paradoxně zde jistou dobu byla pouze stříčka ve směru Háje a zde to jistě z historických důvodů není. 232 jezdí ve stejné trase už desítky let a tato stříčka vznikla v roce 2010, zatímco ta opačná až několik let později. Říkám si, jestli to nenaznačuje, jak moc lidé využívají přeplněné metro, i když jsou jiné možnosti, nebo jestli je ten vlak tak špatně trasovaný. Ještě bych rád pochválil, že vypadají stříčky alespoň originálně. Nic designově převratného, ale pořád lepší než ty běžné stříbrné. A název, který by perfektně zkombinoval písmena P, K a T, se také jen tak nevidí. Zastávce k Pitkovičkám uděluji 58%.